takhle musím chovat, takže dá se červená, zelená a já můžu čekat. Ještě není? Nevím. Je. Levá. Pravá, jo, do. Na bordel. A dole brzdy. Prava 10 trávka. To nevytáhne moc, tak? Teď to vlastně nejlepší. Na vrchu padem prava 6, 5, jo, je tam jezdit tenka moc velký. Je tam moc bordel. Krása, krása. Tam bude, tady má 5. Tam padel, už se zastavil. Zúží a rovně, jo? A zase jsem na ně dělal, bacha, ať nás to nevytáhne. Ať nás to nevytáhne. No, bylo to tak pravá 10. Teď to bylo dobrý. Tady kat tak jemnej. Pravá, zase to protáhneš až kousek dál. Kat. Kolem prvního, jo? Kolem prvního najeď a pojďme zpátky. To byla síla. Rovně. Nepřepálit brzdy na konci. Ideálně. Teď ti to dej, Jindři, pěkně. Pojď, lehkej kat. Protáhni tak. Kat. Stop. Tady zleva. Jedna otočka a druhá otočka. Patrně, co přetočíme. Krása. A do dalšího nepřepal to. Krása. Udrž to, udrž to, udrž to. A rovně. Yes! Teď to bylo dobré. Jo. Teď se to povedlo jak svině celý. Co teď? Do 2 litrů. Do 2 litrů. Teď to bylo jako dobrý. Dobrý.